Když už máte mokro, tak to... A dobrý. Já jsem si tuplej, vole. Vole, tady je. To je jak svině. Já se nemůžu dostat levou nohu ven, vole. Ale udržel jsem jí, ty vole. To ještě je tak. Nahráváte? Nahráváš? To je hluboká kolej, ty vole, já nesmím dosáhnout na zem, vole. Světla. Aspoň. A sítí zkus. Je to možný? Pičám.